Co kdybychom vám mohli říct úplně všechno? Celé dějiny světa. Co kdybychom to dokázali za pouhé 2 hodiny? Budeme vám vyprávět celý příběh od velkého třesku až po dnešní dobu. O tom, jak se planeta připravila na příchod člověka. Jak doba kamenná připravila půdu pro vynález parního stroje. Jak z prvních vlaštovek vyrostla celá města a civilizace. Všechno je propojeno a cestička vede k vám. Trvalo 13,7 miliard let, než se plně rozvinula. Ukážeme vám všechno, co potřebujete vědět, za pouhé 2 hodiny. Historik uvádí dějiny světa ve 2 hodinách. Třináct sedm miliard let před člověkem. Toto je zárodek našeho vesmíru. Vše, co bude kdy existovat, vše, co se kdy stane, začíná zde, v tomto maličkatém uzlíčku energie, menším než atom. V tomto okamžiku právě dějiny tak, jak je známe, nepochopitelně začínají. Z důvodů, které se možná nikdy nedozvíme, náš vesmír z ničeho nic explodoval. V jedné miliontině, miliontiny, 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 miliontiny vteřiny se z velikosti menší než atom stal obr větší než galaxie. Vůž! To, co vidíte, je energie. Je klíčem k porozumění všemu, co se odehraje během následujících 2 hodin. Ve zlomku vteřiny vytvořil velký třesk energii, která bude existovat už na věky. Energii, která bude pohánět hvězdy. Bude pohánět všechno živé. Veškerá energie, kterou kdy spotřebujete, vznikla na počátku věků. Když tankujete benzín, čerpáte energii, která byla vytvořena při velkém třesku. Čerpáte energii vesmíru samého. Za pouhých pár minut této 2hodinové cesty už uběhlo 380 tisíc let. Za okamžik se zrodí základní stavební kameny vesmíru. První atomy. Toto je vodík. Vesmír jej použije k vytvoření všeho ve světě kolem nás. Vodík je jako baseballový tým. Řeknete, jakého hráče chci především do svého týmu. No, jestli chci vytvořit vesmír, musím začít vodíkem, protože z něho získám spoustu tepla a spoustu tlaku, se kterými můžu vytvořit další atomy. Prvotním vesmírem se prohánějí první atomy. A naštěstí pro nás se nerozprostírají pravidelně. Protože právě v oněch maličkatých kapsičkách s větším počtem atomů začíná skvělý sochař prvotního vesmíru své magické dílo. Začínají se tvořit první galaxie a odhalují nadčasové tajemství vesmíru. Kdykoliv se v dějinách sejde na jednom místě pohromadě větší množství energie, začnou vznikat složitější věci. Po celé planetě jsou taková městská centra, kde vzkvétá tvořivost, kde vzkvétá umění, věda a kultura. A jenom díky tomu, že jsme umožnili interakci všech těchto věcí mezi sebou navzájem. Tam, kde něco je, se může vyvíjet něco dalšího. Tam, kde nic není, se něco dalšího vyvine těžko. 13,4 miliard let před člověkem.
300 milionů let po velkém třesku stlačuje i nadále gravitace uvnitř vznikajících galaxií oblaky plynu a prachu a způsobuje tím prudký nárůst tlaku a tepla. Když teplota dosáhne 10 milionů stupňů, slepují se atomy vodíku k sobě a vytvářejí nový prvek, helium, a vyzařují výbuchy energie. A zrodily se první hvězdy. Najednou tu září tyto nové pochodně a rozlévají energii do celého vesmíru. Budiš světlo. Ale v tomto mladičkém vesmíru něco chybí. Jsou tu miliardy hvězd, ale ani jedna planeta. Aby se vytvořily planety a potažmo lidé, potřebuje vesmír víc než jen vodík a helium. Složitější prvky, těžší materiály, ze kterých se dá leco postavit, jako je třeba železo, anebo život postavený z uhlíku a takové věci, všechny ty prvky vznikly ve hvězdách. Hvězdy, jako je naše Slunce, vnímáme jako zdroje tepla a světla, ale hluboko v jejich nitru se odehrává ještě něco jiného. Hvězdy jsou továrny na chemické prvky. Z vodíku se tu vytváří helium, z helia litium. Produkují 25 z nejběžnějších prvků, které potřebujeme k životu, včetně uhlíku, kyslíku, dusíku a železa. Takže před více než 12 miliardami let už hvězdy vytvářely prvky, které umožnily nástup doby železné, výstavbu měst a vznik některých z nejznámějších pomníků lidstva. Ale pečlivá prohlídka Sochy svobody odhaluje další oříšek, se kterým se mladičký vesmír musel potýkat. Zatímco její rám je ze železa, její povrch si vyžádal prvek, který je příliš těžký, aby se dal vyrobit ve hvězdách. Aby se měla Socha svobody čím potáhnout, abychom měli zlato na snubní prsteny a uran na atomové reaktory, bylo třeba některé prvky vytvořit jiným způsobem. Hvězdy nemají na takovou výrobu dostatek energie, a tak když továrna na prvky není dost výkonná, co takhle vyhodit je do povětří? Jen pár milionů let po vzniku prvních hvězd některé z nich vybuchly. Bum! Tyto exploze, známé jako supernovy, jsou největšími výbuchy ve vesmíru od velkého třesku a vytvářejí extra dávku energie nutnou k produkci těžších prvků. Ve strašlivém, sebedestruktivním výbuchu vytvářejí hvězdy uran, zlato a všechny další prvky, které zaplnily náš svět, včetně mědi. Periodická tabulka prvků je ve své podstatě takovým katalogem materiálů ve vesmíru. To jsou naše stavební kameny. Všechno má svůj základ v této chemické soustavě. Supernovy jsou pro naši existenci absolutně nezbytné. Máme krev plnou železa, naším tělem obíhají kousky staré supernovy. Všichni jsme hvězdní prach. Měď, cín, doba bronzová. Bez supernov by žádná doba bronzová nebyla. Zajděte si do jakéhokoliv supermarketu, kupte si tam multivitamín a přečtěte si jeho složení. Najdete tam měď. Najdete tam zinek, selen, najdete tam všechny možné prvky, které se dají vytvořit jedině v supernově. Prvky vyrobené hvězdami se stanou semínky života na Zemi a pohonem lidských dějin. Ale naše cesta teprve začala. Než bude moci vzniknout život, musí pro něho vesmír obstarat obstojný domov. Když chcete postavit dům, musíte si shromáždit všechen materiál na jedno místo.
Když se tvoří planety, je to stejné. Podle toho, jaký máte k dispozici materiál, bude vypadat cílová planeta. Jenomže to trvá miliony let, než dostaneme dostatek toho správného materiálu v tom správném okamžiku na to správné místo. Ve skutečnosti budou hvězdy na svém díle pokračovat po více než 8 milionů let, a to je více než polovička nám známé historie. Vybuchují a znovu se rodí. A každá další generace obsahuje těžší prvky než ta předchozí. To jest až do doby před 4,6 miliardami let. Konečně je tu dost materiálu pro další krok na cestě, která v závěru povede ke vzniku lidstva. Zrodila se nová hvězda. Je to naše Slunce. Je tak obrovská, že pohltila 99,9% plynů a prachu sluneční soustavy. I tak ale zbývá dost gravitace na stavbu dalších věcí, jako jsou třeba planety. Třetí od Slunce bude naše Země. Do doby, než se asi před 4,5 miliardami let objevila naše planeta, už se udály více než 2/3 dějin vesmíru. Na dne zrovna vlídnou planetou se objevují první východy Slunce. Točí se tak rychle, že tu den trvá jen 6 hodin. Kdybychom se mohli podívat na mladíčkou Zemi těsně po jejím vzniku, sotva bychom ji poznali. Slunce tam vycházelo nad scenérií jako z pekla, potoky roztavené lávy. A jsem tam nějakou tou černou vulkanickou skálou. Uvnitř skapalněného kamene jsou všechny prvky pomíchané. Něco musí do tohoto chaosu vnést řád. A tím něčím je opět gravitace. Lehčí materiály vyplouvají na povrch a vytvářejí pevné krusty. Zatím těžší materiály klesají ke dnu a stávají se roztaveným železito-niklovým jádrem. Tento vířící tekutý kov vytváří magnetické pole, které vybíhá ven do vesmíru a jako štít bude chránit náš budoucí domov před smrtícími slunečními částicemi. Toto magnetické pole zanedlouho umožní vznik života a později povede objevitele, kteří propojí dvě poloviny světa. Aby se ale toto všechno mohlo stát, potřebuje Země partnera. Před 4,5 miliardami let narazil do naší planety rychlostí 40 000 km v hodině předmět velikosti Marsu. Země z něj většinu pohltila. Ale sprška roztaveného odpadu odlétla do vesmíru a ani ne za rok přitáhla gravitace tento odpad do druhotné oběhové sféry v okolí Země. A od té doby tam je. Vznik měsíce byla nesmírně důležitá událost v dějinách Země. A pravdou je, že jeho vznik před více než 4 miliardami let má velký význam i pro dnešní podnebí na Zemi. Měsíc Zemi stabilizuje. Jeho gravitační síla zabraňuje výkyvům planety a zachraňuje nás tak před prudkými změnami počasí. A následkem kolize, při které vznikl měsíc, zůstala Země vychýlená z osy, což jí poskytlo klíčovou přísadu nutnou ke vzniku života – roční období. Roční období jsou pro evoluci života na Zemi nesmírně důležitá. A pro zachování života je taky velice důležité zachovat vychýlení zemské osy. Gravitace měsíce navíc začne zpomalovat rotaci Země, která se nakonec z 6 hodin protáhne na dnešních 24.
Doba před 4,4 miliardami let. Na Zemi je ještě moc horko, aby tu mohla existovat voda, ale v atmosféře se drží pára. Problém je, jak ji dostat z oblohy. Na každý svět, ve kterém byste rádi viděli život, musí spadnout deštíček. Po miliony let, zatímco planeta vychládá, na ní prší a vytvářejí se tak louže, jezera a časem i oceány. Do doby před 3,8 miliardami let už má naše planeta měsíc a oceány. Ale i tak se místu, které dnes nazýváme svým domovem, ještě moc nepodobá. Aby mohl na Zemi vzniknout život, potřebuje planeta na kyslík, bohatou atmosféru a úrodné kontinenty, které by lidé mohli objevovat a rozvíjet. Kdo stvoří náš moderní svět? Právě teď se vám jich po kůži plazí celý trilion. Doba před 3,8 miliardami let. Pod hladinou našich prvotních oceánů zrovna probíhá revoluce. Šest jednoduchých prvků, včetně vodíku z velkého třesku, kyslíku, uhlíku a dusíku, vytvořených hvězdami, se spojilo do klíčových substancí, které zplodí veškerý život, včetně nás. Tou nejúchvatnější je DNA. Uvnitř jejich spirál se ukrývají tajné kódy života. 700 tisíc let po vzniku planety začíná na Zemi život. Nestojíme na ramenou obrů, ale maličkatých organismů, bakterií. Jsme nesmírně egocentričtí. Myslíme si, že světu vládnou živočichové, ale ve skutečnosti patříme až mezi pozdní příchozí. Svět bakterií tu existoval dlouho před živočichy. Rádi si představujeme, že jsme ten svět vymazali z povrchu země. No, kdyby tomu tak bylo, už bychom nežili. Mám v sobě hotovou zoologickou zahradu bakterií. Každý z nás v sobě má víc bakterií, než kolik je lidí na zeměkouli. Po miliardy let měly mikroby Zemi pro sebe. Stejně jako mladý vesmír, je i první život malý, jednoduchý a plný příslibů. Tajemství, jak se stalo, že tento život explodoval do všech těch neuvěřitelných forem, které vidíme dnes a včetně nás, má svůj původ na počátku věků. Jak jsme viděli, byla veškerá energie, která bude kdy existovat, vytvořena během velkého třesku. Pro přežití si potřebují všechna stvoření urvat svůj díl této energie. Čím víc ji sklidíme a čím efektivněji ji využijeme, tím složitější výtvory se můžeme stát. Prakticky veškerý náš podíl na energii velkého třesku se k nám dostává ze Slunce. Před 2,5 miliardami let přišlo pár velice jedinečných bakterií na to, jak pro přežití konzumovat energii Slunce. Během tohoto procesu navíc vytvářejí nejdůležitější odpadní produkt v dějinách světa – kyslík. Kyslík zanedlouho změní tvář našeho světa, ale nejprve má důležitější věci na práci. Starověká moře na Zemi byla plná železitých částic a všichni víme, co se stane, když se kyslík setká s železem. Jsem maličkatá bakterie. Vytvořila jsem tuhle molekulu kyslíku. A tady je velký kus železa a bum, díky mě skorodovalo. Skorodované železo se usazuje na mořském dně. O miliardy let později budou tato obrovská naleziště vyzvednuta a stanou se z nich hlavní zdroje železa a oceli.
Právě tato železná naleziště umožnila později nástup průmyslové revoluce. Z tohoto úhlu pohledu je Brooklynský most a další nejstarší symboly průmyslové éry přímým pojítkem s prvními formami života na Zemi. Jakmile na mořském dně nezůstane jediný neskorodovaný kus železa, stojí starověké bakterie před dalším nelehkým úkolem. Vytvářejí takové obrovské množství kyslíku, že jsou jim oceány přesycené a uniká do atmosféry. A od tohoto okamžiku máme planetu, která se liší od všech ostatních ve sluneční soustavě. A život teď udělá veliký krok kupředu. Vůbec poprvé se některé bakterie naučí žít z kyslíku. Každý lidský dech je 2,5 miliardy let starý rituál. Život se zpravidla toho, co funguje, drží, byť i po miliardy let. Kyslík změnil pravidla hry. Zkrocením jeho síly našel život lepší způsob, jak se zásobovat energií, 20krát účinnější než cokoliv do té doby použité na Zemi. A to, co život s touto novou energií podnikne, vydá na příběh, který povede až k vám. Během následujících 2 miliardy let se život stával čím dál tím složitějším. Obloha zmodrala stejně jako oceány, které ji odrážejí. Objevily se velké pevné kontinenty. Země začala vypadat daleko víc tak, jak ji známe. Před 550 miliony let, právě když planeta slavila své 4miliardové narozeniny, se zvýšila hladina kyslíku v atmosféře prakticky z nuly na 13%. Zhluboka se nadechněte, protože život na Zemi se každým okamžikem zblázní. Toto je kambrijská exploze, biologická verze velkého třesku. Když stoupne hladina kyslíku, naroste v zápětí život co do velikosti a získá na složitosti. To všechno díky kyslíku. Právě během tohoto bouřlivého období trvajícího přibližně 30 milionů let se vyvinula většina hlavních živočišných druhů. Do doby před 500 miliony let se v moři objevila první ryba kostnatá. Tyto ryby jsou našimi přímými předchůdci. I když se nám vůbec nepodobá, vyvinuly se u ní tělesné části, které umožnily vznik našemu vlastnímu tělu, včetně páteře a úst s čelistmi a zuby. Našim rybím předkům vděčíme za mnoho. V podstatě všichni dnešní obratlovci představují modifikaci těla těchto původních ryb. Po první 4 miliardy let historie Země zůstaly rostliny a živočichové v moři. To se ale mělo postupně změnit. S kyslíkem se vytváří ozónová vrstva, která nás chrání před nebezpečným zářením. Jako první se vystěhují rostliny. Přibližně v době před 400 miliony let jsou živočichové připraveni na velký krok. Mezi prvními se na břeh odvážili tito obojživelníci, mezi jejichž potomky patříme i my. Na celé evoluci živočišné říše je pro mě osobně nejúžasnější okamžik, kdy první obojživelník vystoupí z prapůvodního oceánu na Zem a poprvé se nadechne vzduchu. Jakoby náš pradědeček vystoupil z oceánu a uviděl tenhle fantastický svět. A řekl si, no tohle, ono se tu dá žít. Koukněte na ty stromy, koukněte na ty brouky, je tu co jíst. Zůstanu tady. Postupem času si lidé podmaní veškerý možný terén. Ale než na to dojde, musí naši předkové nejprve přetnout poslední pouto, které je spojuje s vodou. Pouto reprodukce.
Jako dnešní žáby mají totiž měkká vajíčka, která na pevnině vyschnou. Ale někteří obojživelníci ten problém časem vyřeší. Vyvinou pro svou potřebu nový druh vejce se skořápkou, která uvnitř udržuje vlhkost. To nám umožní odnést si kousek oceánu sebou na břeh a signalizuje vývoj obojživelníků věštěry a plazy. Můžete být 300, 400, 500, 1000 kilometrů daleko od vody a pořád máte uvnitř v tom vajíčku vodu, bez které se nemůže nic narodit. To je ten klíč, který přetíná poslední pouto k oceánu. Konečně můžeme skolonizovat zbytek země. Před 300 miliony let se životu daří v masivních tropických močálech, kde planeta Země peče překvapení. Když uhyne rostlina, je zde pohřbena, stlačena a upečena. Energie stvořená při velkém třesku a vyzařující ze slunce na rostliny na Zemi je nyní uzamčena pod zemí jako uhlí. Dar, který si za miliony let rozbalí lidstvo. Před 250 miliony let se začala odehrávat apokalypsa. Největší vrchol sopečné aktivity od prvních dnů planety. Atmosféra je zahlcena kysličníkem uhličitým a rozmanitost živočišných druhů stvořená během kambrijské exploze zde končí. Tohle je konec více než 70% druhů na Zemi. Nejhorší masové vyhynutí v dějinách, takzvané permské vyhynutí druhů. Vymření druhů se v dějinách Země vyskytuje opakovaně a pravidelně. Za posledních 500 milionů let vyhynuly nárazově dominantní druhy celkem pětkrát. Jakoby příroda znovu zamíchala a rozdala karty, aby dala šanci na život novým druhům, třeba dinosaurům. Dinosauři budou Zemi vládnout po dalších 160 milionů let. Během tohoto času se objeví první lesy z dřevnatých rostlin. A po více než 4 miliardách let se otáčení Země okolo své osy díky gravitaci měsíce konečně ustálí na 24 hodinách. Na počátku éry dinosaurů jsou kontinenty spojené v jediné pevnině zvané Pangea. Ta se ale nyní začíná rozpadat. Afrika se odděluje od Jižní Ameriky, rozlehlý Atlantický oceán se otevírá a vytváří to, co se stane jedním z nejdůležitějších předělů v dějinách lidstva. Záliv mezi starým a novým světem. Nespochybnitelnými hvězdami dinosauří éry jsou stvoření, jako je Triceratops nebo Tyrannosaurus rex. Mezi jejich tlapami se ale prohánějí další, neméně důležitá stvoření. Kdybychom dokázali svůj rodokmen vysledovat dostatečně daleko, dostali bychom se k opravdu maličkatým rejskům podobným savcům, žijícím zcela bez povšimnutí ve světě ještěřích gigantů. V průběhu této doby žili savci na okraj zájmu. Sem tam ukradli nějaké to dinosauří vejce a možná se jen tak protloukali. Dinosauři nám ubírali životní prostor. Největší zpráva na titulní stranu dinosauří éry, která trvala 160 milionů let, by zněla: prohráli jsme, savci prohráli, neměli jsme šanci vyrůst víc než do velikosti malé kočky. Po 160 milionů let byli všichni středně velcí, velcí a obří tvorové na zeměkouli dinosauři. My jsme to v souboji s nimi projeli na celé čáře. Ale karty se měly znovu rozdávat. Před 65 miliony let do Země narazil v průměru 10 kilometrů veliký předmět, pravděpodobně asteroid.
Slunce zatemnil oblak prachu. Teploty prudce klesly. Všechna stvoření nad 25 kilo vyhynula. Vláda dinosaurů je u konce. Největším darem, který nám dali dinosauři, bylo to, že vymřeli. Když vymřeli, dostali šanci savci. Neuplynulo mnoho vody od vyhynutí dinosaurů a už se objevili první skuteční primáti. Stejně jako jejich pozdější verze, včetně nás, měli i tito savci dopředu namířené oči, což jim poskytovalo přesnou hloubkovou percepci a ruce s pěti prsty. Měli pět prstů, stejně jako my, což znamená, že můžeme věci uchopit. Když si představíte jiná zvířata, která nemají takto uspořádaných pět prstů, je jejich schopnost držet a manipulovat s předměty značně omezená. Před 50 miliony let se na zahřívající se planetě vyvíjejí naši předci z rodu primátů. Na planetě už je takové vedro, že póly jsou porostlé džunglí. Jak se kontinenty posouvají, Amerika a Afrika už mají téměř definitivní tvar. Ale v severní Africe je dnešní Egypt ještě hluboko pod hladinou starověkého moře. Na dně tohoto moře žijí malá, v ulitách schovaná zvířátka zvaná peniskovci, neboli numulité. Jejich ulity z vápníku a uhlíku se po miliony let ukládají na mořské dno, kde se z nich stává pískovec. Z tohoto pískovce budou jednou postaveny slavné pyramidy. Když se na ně dnes podíváme zblízka, najdeme zde důkazy o tom, že tyto 4000 let staré pomníky jsou ve skutečnosti postavené z 50 milionů let starých mořských ulit. Do doby před 10 miliony let se Země promění na místo, které by většina z nás poznala. Řeka Colorado vyrývá Grand Canyon. Zdvíhají se pohoří jako třeba Himaláje. Jsou tak vysoká, že narušují zaběhlý vzorec počasí a připravují scénu pro příchod chladnějších časů. Objevuje se Panamská úžina, která spojuje Severní a Jižní Ameriku a utíná spojení mezi Atlantickým a Tichým oceánem, čímž mění směr oceánských proudů a posouvá planetu o krok blíž k době ledové. Jak se planeta ochlazuje, zůstávají naši předci primáti v tropech, jenomže se objevuje cosi, co ohrožuje jejich přežití. Před 7 miliony let žili naši předkové primáti bezpečně na stromech. Jenomže na jejich území se pomalu vplížil vetřelec. Tento nově příchozí bude mít stejně hluboký vliv na vývoj lidstva jako kterákoliv jiná živá věc na zeměkouli. Zní to takřka neuvěřitelně, ale jedním z nejdůležitějších faktorů, které vedly k našemu vzniku, byl příchod trávy. Travnaté plochy se objevily téměř současně po celém světě. Objevily se africké savany, euroazijské stepy, severoamerické prérie a velké travnaté plochy v Argentině. Objevily se takřka současně po celém světě. Ve východní Africe dobývá tráva tradičně lesnatý habitat našich opičích předků. S méně stromy a většími mezerami mezi nimi jsou naši předkové nuceni se přizpůsobit. Opice si nemohly nevšimnout, že je na jednom stromě čím dál tím víc dalších opic a čím dál tím méně jídla. Měli čím dál tím více důvodů putovat od jednoho zdroje jídla ke druhému, oddělenému travnatými plochami. Jeden ze způsobů, jak se přizpůsobit, je uštvat se. Jiný způsob je rozšířit si zdroje potravy i na travinaté plochy a naučit se jíst to, co je k mání tam. A tak se některé druhy opic přesunuly dolů do tohoto drsného nového habitátu. Je to krajina lépe uspůsobená pro život primátů, kteří dokáží chodit po dvou nohách, držet hlavu zpříma nad vysokou travou a rozhlížet se po predátorech.
Postoj na dvou nohách je revoluční vymoženost, protože vám uvolňuje ruce pro jiné aktivity. A ruce budou třeba ke tvarování dějin lidstva. Před 2,5 miliony let se první prototypy lidí, neboli hominidé, procházely po zemi, jejíž podloží obsahuje křemík. Křemík, vytvořený před miliardami let v jádru hvězd, je druhý nejběžnější prvek zemské kůry. Jednou z jeho nejzajímavějších chemických vlastností je, že se dokáže pojit s kyslíkem a vytvářet krystaly pevného kamene, který je možné odlamovat a tvarovat, aniž by se přitom roztříštil. Hominidé s tím začali před 2,6 miliony let. Začali opracovávat a lámat kryptokrystalické silikáty, aby dostali ostré hrany, a lidé je používají doslova po 2,6 milionů let. Jednoduše upravíte kámen tím, že mu uděláte ostrou hranu. Máte tupé ostří. Jednoduše upravený kámen znamená, že lidé najednou mohli dělat tisíckrát víc věcí než předtím. Tento maličkatý výstřelek technologie umožnil našim předkům přežít a postupem času se vyvinout v nás. Křemík zahajuje první technologickou revoluci, dobu kamennou. O miliony let později bude pohánět naše první ruční zařízení. Další chemická vlastnost udělá z křemíku opět průkopníka nové technologie. Další velký krok směrem k lidstvu se udál díky málo známému tajemství našeho světa. Zdá se, že Země má velice vzácnou a jedinečnou vlastnost. Myslíme si, že ze všech planet a měsíců v naší sluneční soustavě dokáže Země jako jediná snášet oheň. Jiné planety a měsíce mají blesky a lávu. Ale jenom Země má dvě věci nezbytné k tomu, aby oheň plápolal. Obrovskou zásobu paliva ve formě rostlin a stromů a atmosféru plnou kyslíku. Kdyby nebylo ohně, dneska bychom tu rozhodně nepobíhali. Homo sapiens vytvořil svůj svět pomocí ohně. Do doby před 800 000 let měli naši předkové oheň pevně pod kontrolou. Tato schopnost nás vrací zpět k samým začátkům. Vzpomeňme si, že veškerá energie byla vytvořena během velkého třesku a celý život je takový zápas o podíl na této energii. Oheň, co by pomocník v kuchyni, fungoval jako takový vnější žaludek, který jídlo učinil stravitelnějším, uvolnil z něj více kalorií a tím nám poskytl více energie, což se projevilo vývinem většího mozku. Oheň je také bránou veškeré technologie. Zanedlouho nám umožní přeměnit jíl na nádobí, kov na zbraně a vodu na parní pohon. Kdybychom neměli oheň, neměli bychom vznětové motory, neměli bychom kovy, neměli bychom ani gumu. Oheň je technologie, která otevírá celý svět možností, stvořením, která vědí, jak ji využít. Potom už tu byl člověk, jak jej známe dnes. Hrtan, který měli naši předkové vysoko v hrdle, se stoupil. To nám umožnilo vyluzovat složitější zvuky. Začínáme mluvit.
Vůbec poprvé je možné sdělovat informace mezi jednotlivci a napříč generacemi. Lidé získali zásadní převahu nad všemi ostatními tvory na Zemi. Můžete říct, můj děda říkal, že když se neukázali sloni, šli lovit zebry. A nebo teta mi řekla, že její bratranec našel na druhé straně řeky studnu. Všichni z toho máme prospěch a všichni rozumíme, co mají na mysli, když nám říkají, co kde našli. Jazyk mění lidi z bytostí připomínajících izolované počítače na počítače propojené sítí, po které je možné si vyměňovat informace. Už není nutné spoléhat se jen na vlastní zkušenosti. Můžete si vypůjčit osobní zkušenosti někoho jiného, s kým dokážete komunikovat. To je obrovská výhoda, kterou nemá žádný jiný druh. Jako druh jsme se stali výrazně inteligentnějšími bytostmi. Figurky jsou postavené a my jsme připraveni začít hrát. Před 100 000 let se člověk mohl pohybovat. Měl šikovné ruce a primitivní nářadí. Dokázal komunikovat a ovládat oheň. Konečně jsme byli připraveni vydat se za hranice našeho afrického domova na cestu, která se formuje už miliony let. Posun kontinentů propojil Afriku s Eurázií do největší spojené zemské masy na Zemi, Afro-Eurázie. 85 milionů čtverečních kilometrů, více než dvojnásobek povrchu měsíce. Pro první lidi to znamená, že více než polovina souše na Zemi je dosažitelná pěšky. Jakmile se lidé roztrousili po Zemi, změnila se pravidla hry. Jsme jedni z mála primátů, kteří žijí zároveň na více než jednom kontinentu. To znamená, že jsme lépe než ostatní primáti chráněni před věcmi, které způsobily vyhnutí velkých savců. Široký rozptyl je pojistkou proti vyhnutí. Ale právě když se svět začíná člověku otevírat, zasadí nám planeta ránu pod pás. Začíná doba ledová. Naše domovská planeta nás vystaví zkoušce jako nikdy předtím. Do doby před 50 000 lety se ledovce začnou šířit ze severního pólu směrem na jih. Lidé budou současně pokračovat v dobývání země koule, dorazí do Číny a do Austrálie. Před 30 000 lety dosáhne člověk poprvé území Evropy. Před 20 000 lety, kdy se led blížil ke svému maximu, dojde člověk až k zamrzlým tundrám severovýchodní Sibiře. Navzdory zkouškám doby ledové člověk vydrží a vytříbí si vlastnosti, které budeme potřebovat, aby se z nás stali skuteční lidé. Klíč spočívá v symbolech. Udělali jsme intelektuální skok. Začínáme myslet mimo hranice momentálního místa a času, mimo intence pouhého boje o přežití. O skutečně lidském organismu můžeme začít mluvit teprve v okamžiku, kdy vykazujeme známky symbolického myšlení. V okamžiku, kdy obrázek krávy všichni identifikují jako obrázek krávy, teprve v tomto okamžiku jsme skutečně lidé. Lidé nebo tvorové, kteří myslí jako my, kteří nahlížejí si stejným způsobem jako my. Od tohoto okamžiku se dějiny lidstva ubírají výrazně odlišným směrem od dějin všech ostatních druhů na této planetě. Když je tolik vody uvězněno v ledu, poklesne hladina oceánu až o 90 až 120 metrů. Poslední překážka v šíření lidstva je zničena. Přecházíme přes Beringovu úžinu ze Sibiře do Severní Ameriky. Zatímco se lidstvo ujímá hlavní role, je důležité nezapomínat, jak maličký úsek historie obýváme. Abychom vám to usnadnili, představte si, že stlačíme 14 miliard let do pouhých 14 let.
V tomto měřítku by Země existovala pouze uplynulých 5 let. To je asi třetina dějin vesmíru. Větší, složitější tvorové se vyvinuli před 7 měsíci. Dinosauři vyhynuli teprve před 3 týdny. Celé zaznamenané dějiny lidstva by vydali na pouhé 3 minuty. Moderní průmyslové společnosti a průmyslová revoluce na 6 vteřin. To ukazuje, jak kratičký okamžik z celých dějin vesmíru zabíráme my, lidé. Lidstvo čekalo na svůj kratičký okamžik slávy biliony let. Během toho času vykonávaly hvězdy a vyvíjející se planeta všechnu tu pomalou práci organizování prvků způsobem, který dějiny lidstva umožnil. Je 10 000 let před Kristem, více než 100 000 let poté, co se člověk vydal pryč z Afriky a došel až do Jižní Ameriky. Lidstvo se úspěšně popasovalo s nepřízní klimatu doby ledové a místo, abychom vymřeli, jsme se přizpůsobili a stali se ještě inteligentnějšími. Teď jsme se rozšířili po celé zeměkouli, od pobřeží až po vrcholky hor. Od tundry po poušť. Lidé jsou všude. Naši nejbližší žijící příbuzní, šimpanzi, žijí v tropech, jenom v tropech. Lidem se podařilo obydlet celou zeměkouli. Mosty doby ledové člověku umožnili rozšířit se do celého světa. Jenomže teď začaly ledovce tát a hladina moří se znovu zvedá. Lidé jsou uvězněni a odděleni na 2 velkých nespojených polokoulích. Každá odnož lidstva je ponechána svému osudu a donucena vyjít s tím, co má. Jak ledovce tají, vytvářejí jezera, řeky a zálivy. Pomalu se vynořuje mapa, kterou tak dobře známe. V Africe zvýšené množství srážek rozlévá Viktoriino a Albertovo jezero z břehů a vytváří řeku Nil. V Eurázii se objevují jiné řeky, Tigris a Eufrat, v Mezopotámii, dnešním Iráku, Indus, v dnešním Pakistánu a čínská žlutá řeka a řeka Yangtze. Údolí podél těchto řek se hrají zásadní roli v dalším vývoji lidských dějin po ústupu ledovců. Toto jsou údolí řek, jejichž vody a úrodná půda umožní zasetí prvních semínek civilizace. Se stoupajícími teplotami a rozšířením druhů živočichů i rostlin si může člověk konečně dovolit zůstat na jednom místě. Objevují se první trvalé osady a populace roste. S vícero hladovými krky museli být naši předci chytří. Museli najít způsob, jak zvýšit množství potravy, které se dá získat z okolí. Jeden objev navždy změnil planetu a cestičku lidstva. Naučili jsme se sázet semena. A semena, která sázíme, pocházejí ze stejných rostlin, které před miliony let popohnaly naši evoluci. Z neuznaného hrdiny lidských dějin, trávy. Semeno trávy je maličkaté, nedá se jíst. Můžu si ulovit bizona, nebo si můžu natrhat trávu. Radši si ulovím bizona, ne? Ironií osudu se semena trávy stanou nejdůležitější potravinou na celém světě. Přitom je to věc, kterou lovec-sběratel po 1000 let ignoroval. Lidi je nepoužívali, dokud opravdu nebylo zbytí. Druhy trávy, které jsou nám asi nejvíce známy, zahrnují cukrovou třtinu, pšenici, žito, ječmen. Všechno obilí je vlastně druh travin. Takže tráva není jen krásný zelený trávník, podle nějž měříme svou středostavovskou úspěšnost. Je to taky úroda, na ní
níž je civilizace závislá. Je to většina našeho příjmu kalorií. Znovu se vracíme k Velkému třesku. V jádru příběhu našeho života je onen zápas o energii, která byla vytvořena na počátku věků. Stejně jako nám kyslík poskytl ostří, jako nám oheň umožnil získat z potravy víc kalorií, tak i přechod k zemědělství je svým způsobem energetická revoluce. Lovec, sběrač potřebuje území o rozloze téměř 26 km čtverečních, aby se uživil, aby získal dostatek energie ve formě rostlin a masa. Zemědělec využívá energii slunce tak účinně, že mu na uspokojení jeho životních potřeb stačí pouhá čtvrtina čtverečního kilometru. V době oteplování, po skončení doby ledové, se zemědělství ujímá na mnoha místech po celém světě. Ale žádné ze starověkých míst nemá takovou koncentraci rostlin a živočichů, které je možné domestikovat, jako úrodný půlkruh Středního východu. Na Středním východě máme neuvěřitelné soustředění druhů, které jsou jakoby předurčeny k domestikaci. A to jak rostlinních, tak živočišních. Co se živočichů týká, mluvíme o dobytku, prasatech, ovcích, kozách. V rostlinné říši se pak jedná o dva druhy pšenice, žito, ječmen, čočku, fíky a tak dále. A to všechno na velice malé části světa. Na rozdíl od úrodného Středního východu je na zbytku Afroeurázie, na místech jako je subsaharská Afrika a v obou Amerikách, jen minimum divokých druhů, které lze snadno domestikovat. To je zásadní rozdíl. Lidé, kteří mají to štěstí, že se v jejich domovině vyskytuje ta správná směs rostlin a živočichů, se stanou mocnějšími a budou mít velký náskok na cestě do moderního světa. Zvířetem, které dává každému, kdo ho dokáže skrotit, téměř nepřekonatelnou výhodu, je kůň. Málo kdo ví, že koně pocházejí původně z Ameriky. Jenomže tam, spolu s mnoha dalšími druhy velkých savců, okolo roku 10 000 před naším letopočtem vyhynuli. V Severní Americe byly v době ledové přinejmenším tři druhy koní, možná víc. Někteří byli maličkatí jako poníči, jiní velčí jako Clydesdaleové. A vyvíjeli se 40 milionů let v Severní Americe. Jsou součástí celé historie a pak najednou puf a jsou fuč. Tato silná, užitečná zvířata zmizela dříve, než je první obyvatelé Severní Ameriky stihli využít. Naštěstí, než k tomu došlo, uniklo velké množství koní přes pevninský most Beringovy úžiny a rozšířilo se na rozlehlých stepích střední Eurázie. Jen těsně unikli vyhynutí, aby mohli výraznou měrou ovlivnit dějiny lidstva. Okolo roku 4000 před naším letopočtem se je nomádské kmeny Střední Asie poprvé naučili krotit. Domestikovaní koně se začaly šířit po celé Eurázii a urychlili vývoj všeho, prací počínaje a válkou konče. Snad žádné jiné zvíře dějiny lidstva neovlivnilo více. A kruh se neuzavřel po dalších 5000 let, než Krištof Kolumbus vzal koně na svou druhou cestu do Ameriky. Jeho koně byli prvními, kteří po 10 000 letech vkročili na americkou půdu. Před 6 000 lety připravila domestikace živočichů a rostlin půdu pro další fázi dějin lidstva. Stejně jako oblaka mezihvězdného prachu shromažďující materiál nutný k formaci hvězd, funguje na místech, jako je Sumersko v části úrodného Středního východu, známé jako Mezopotámie, určitý druh gravitace, který přitahuje lidi, podporuje velké populace a pomáhá vytvářet střediska moci a inovací. Do roku 3000 před naším letopočtem je možné některé z těchto sumerských osad nazvat prvními městy. Jedno z nich, Uruk, má přibližně 50 000 obyvatel na méně než 2,5 kilometru čtverečním, což je hustota obyvatel, která si příliš nezadá s dnešním New Yorkem.
Lidé se naučili využívat energii domestikovaných zdrojů potravy tak účinně, že oblast, která by dříve vystačila jedinému lovci-sběrači, teď zásobuje tisíce. Ale změna diety sebou nese nový druh závislosti. Jakmile se začnete věnovat zemědělství, je 80 až 90% vašeho příjmu kalorií závislých na jednom, možná dvou druzích plodin. V případě Středního východu to byla pšenice a ječmen. Tyto druhy obilí oba dozrávají ve stejnou dobu. Lidi musí sbírat jejich semena ve stejný čas, takže teď je nutné nasbírat jídlo na celý rok dopředu najednou. Je to, jako by vám dávali výplatu jednou ročně. Musíte si to poznamenat, musíte mít plán, protože když se neurodí, budete mít hlad a budete mít hlad po celých dalších 12 měsíců. V těchto prvních městech byla úroda středobodem všeho. Aby si o ní mohli vést záznamy, vyvinuli naši předkové první písmo. Aby ji chránili první armády. Aby ji dokázali spravedlivě rozdělit první politický systém. Když máte stovky nebo tisíce lidí žijících pohromadě, není tak jednoduché dosáhnout jednotného názoru. Taková koncentrace lidí vytváří potřebu vlády. Vytváří potřebu nějaké sociální a politické hierarchie. Sázení semen přivedlo člověka na novou cestu. Z osad se vyvinula města. Ale aby bylo možné učinit další epický krok od města k civilizaci, potřebovali jsme pomoc velice překvapivého stvoření. Před 5000 lety, poté co se více než 100 000 let potulovalo po zemi, se lidstvo konečně začalo usazovat. Zhlukujeme se podél řek, podél Tigridu a Eufratu, podél Nilu, podél Indu, Žluté řeky a řeky Yangtze. Začínají se objevovat náznaky civilizací, ale nejprve je třeba zvládnout jednu věc – obchod. Čím víc zboží města vymění, a čím víc věcí se naučí od ostatních, tím rychleji porostou. Zdá se, že dálkový obchod a komunikace jsou nezbytnou předzvěstí, která umožnila vznik městských civilizací tak, jak je známe. A překvapivě tyto první civilizace vyrůstají na hřbetě tvora v moderním světě s nevalnou pověstí – osla. Oslí karavana je mezinárodní dálnice a vysokorychlostní internet své doby. Jejich cesty kladou základy moderního světa. Přemysťují nejen zboží, jako je dřevo a bronz, ale taky nápady a příběhy. Civilizace, které spojují, patří mezi první popsané v Bibli. Trasy karavan se zbíhají v Perském zálivu, kde se sejdou s loděmi, které dopravují zboží do Indie. Doslova spojily tyto civilizace úžasnou kulturní a materiální výměnou a staly se skutečnými základy našeho ubírání ve směru ke globalizaci. Toto je klíč k pochopení dnešního fungování světa. Stejně jako první civilizace, i my obchodujeme a vytváříme sítě. Tyto sítě vytvářejí střediska. A po celé dějiny být v takovém středisku znamenalo jedinou věc. Množství nápadů a množství nákladů, které procházejí určitou oblastí, je v přímé souvislosti s tím, jak mocná a důležitá tato oblast je. Do roku 2000 před naším letopočtem přešli lidé od stavby skromných chatrčí ke stavbám obrovských monumentů. Na březích Nilu rostou skvělé pyramidy. Ve starověké Británii se staví první fáze Stonehenge. A v Sumersku se čím dál tím výše k obloze vztyčují umělé chrámové hory zvané zikuraty. Aby tyto masivní stavby držely pohromadě, uchylují se sumerští stavitelé k substanci, která prosakuje ze spodních vod v povodí řeky Eufratu. Říká se jí živice.
Používá se jako asfalt v moderním světě a je to první ropný produkt využívaný lidmi. Zatímco živice je vysoce ceněna, lehčí, tekutější substanci, která spolu s ní příští ze země, považují lidé ve starověku za nepoužitelnou, protože tak snadno vzplane. Tehdejší lidé ji nazvali nafta, my ji říkáme ropa. A je jedním z prvních indikátorů rozsáhlých ropných nalezišť, která jednoho dne promění kolébku civilizace na středisko bohatství a válek. Dědictví těchto prvních civilizací vás možná překvapí. Sumerský početní systém byl založen na čísle 12. Proto dělíme dny do dvou 12-hodinových bloků, hodiny na 60 minut a minutu na 60 vteřin. Sumeřané údajně také vynalezli kolo, které postupem času umožní další inovaci, která změní směr ubírání se lidstva vůz. Když se spojil numerský vynález kola s domestikací koně, jak k tomu došlo u některých nomádských národů, vznikl skutečně obdivuhodný výstřelek vojenské technologie. Okolo roku 1200 před naším letopočtem přerušuje vozy poháněný střed civilizací obchodní trasy, po nichž se převážela měď a cín. Toto jsou kovy potřebné k výrobě bronzových nástrojů a zbraní, ale naštěstí nám hvězdy vyrobily alternativu – železo. A kováři náhle učinili velice důležitý objev. Opracovávají-li tento starobylý kov při vyšších teplotách, dokáží uvolnit jeho energii. Je daleko snazší jej nabrousit a na zemi je 700krát běžnější. Jedná se o revoluční objev. Lidstvo vstupuje do doby železné. Jak se blížíme k prvnímu miléniu před Kristem, berou nás dějiny na divokou jízdu. Od prvního výbuchu velkého třesku až po vznik země a jeho prvních živých tvorů a zrod člověka. Viděli jsme, jak doba ledová vytvořila mosty, které lidstvu umožnili rozšířit se po celém světě, aby nás poté uvěznili na různých kontinentech a donutili vyžít s tím, co bylo po ruce. Do roku 1000 před naším letopočtem zůstává svět rozdělené místo. Obchodní síť, která spojuje většinu Eurázie a severní Afriku, ještě nedostoupila na nejsušší poušť planety ani na druhý břeh největšího oceánu. Lidé zůstali odříznuti i na místech, jako je subsaharská Afrika a obě Ameriky. Mají tam méně rostlin a zvířat, která lze snadno domestikovat a drží se proto zastaralejších způsobů života. Rok 600 před naším letopočtem. Dorazila kavalerie. Lidé jedou poprvé do bitvy na koňském hřbetě. Už jsme viděli, že zkrocení koně poskytlo lidem velkou výhodu. Nyní se k ní přidaly železné zbraně a takto vybavené armády jsou téměř neporazitelné. Tyto pokroky v technologii nejenže zvýšily bojeschopnost, ale umožnily vznik celých říší. A toto je příběh dalšího tisíciletí. S novou technologií a lepší logistikou se šíří říše a sjednocují rozsáhlé oblasti pod jedinou centrální moc. Jak rostou říše, roste i víra. Jeden zajímavý fenomén, který se pojí ze vstupu těchto říší, je monoteismus. Tato víra v univerzálního boha se postupem času vyvíjí. Objevuje se judaismus a z něho se vyvine křesťanství a islám. Taky se objeví buddhismus a hinduismus. Pět hlavních náboženství dnešní doby má své kořeny v této obdivuhodné době. Přestože se říše šíří,
Některé velké mocnosti zůstávají osamocené. Vzestup Himalájí před 50 miliony let ponechal Čínu odříznutou od obchodního zbytku světa. Jenomže to se má změnit. Okolo roku 100 před naším letopočtem vyšle čínský císař na západ konvoj, jehož úkolem je vyhledat spojence. Trasy, kterými putuje, se proslaví jako hedvábná stezka. Masivní obchodní síť, která bude spojovat Čínu napříč střední Asií až s Římskou říší. Čína se konečně spojila se zbytkem světa. Pokud víme, žádný čínský obchodník se nikdy nesetkal s žádným Římanem a žádný Říman se nikdy nesetkal s žádným čínským obchodníkem, alespoň ne v počátcích hedvábné stezky. Ale tento významný trh se nadále rozšiřoval. Mezi přibližně rokem 100 před naším letopočtem a 200 našeho letopočtu máme 300 letí obchodní a kulturní výměny na takové úrovni, jakou svět do té doby nezažil. Do začátku našeho letopočtu vyrostly skvělé říše a masivní obchodní sítě spojují většinu Evropy a Asie. Ale tyto obchodní cesty také šíří neviditelnou hrozbu. Nemoci. Masivní epidemie dle názoru některých vědců odpovědné za pád jak Římské říše, tak čínské dynastie Han. Ale tyto sítě také vedou k šíření náboženství. V roce 312 konvertoval římský císař Konstantin ke křesťanské víře a připravil tak půdu proto, aby se tato víra stala dominantním náboženstvím Evropy a celého západu. O 300 let později se objevuje islám, náboženství, které alespoň dočasně sjednotí území o rozloze 2,5x větší než Římská říše v době své největší slávy. Po následujících 1000 let budou arabské obchodní cesty podporovat inovace a šířit globální síť do míst, do kterých se dosud nedostala. Arabové sedí uprostřed Afroeurázie. Někteří arabští obchodníci se plaví do Číny. Někteří arabští obchodníci putují až k Atlantickému oceánu, takže sedí v samém jádru všeho dění. Jedním z tajemství úspěchu arabského obchodu je velbloud. Tvor jehož předchůdci, stejně jako koně, unikli přes Beringovu úžinu ze Severní Ameriky. Karavana 6 velbloudů unese až 2 tuny nákladu rychlostí až 100 kilometrů za den, což je 2x tolik nákladu v polovičním čase, než to dokáže oslí karavana. Velbloudí karavany poprvé otevírají spolehlivé obchodní cesty napříč úctyhodnou saharskou pouští a přispívají k vytvoření prvních států v západní Africe. Arabský obchod expanduje. Přesouvá sůl ze Sahary do Říma, rýži z východní Asie do Indie, tajemství výroby papíru z Číny do Evropy a bezpočet dalších vynálezů a nápadů po celém světě. Odkud máme název pro kávu a mnoho dalších věcí z arabštiny? Protože Arabové dovezli do Evropy obrovské množství druhů potravin. Pomeranče, citrusy, to všechno pochází z jižní Číny, ale na západ se dostalo teprve se slavnou érou arabské civilizace. V islámské severní Africe se italský kupec jménem Leonardo Fibonacci seznamuje se způsoby arabských obchodníků. Naučí se jednoduchý, avšak geniální početní systém, který má svůj původ v Indii, ale používá se po celém arabském světě. Jeho zápisky tyto znalosti rozšíří do Evropy a do zbytku světa. Když začnou všichni počítat stejně, obchod celosvětově vzroste. A díky Fibonaccimu počítají lidé dnes takřka na celém světě pomocí takzvaných arabských číslic. Arabové ale šířili i další myšlenku, možná ještě významnější. Ta má svůj původ v Číně okolo roku 800 před naším letopočtem.
Jistý čínský alchymista při hledání elixíru života narazil na lektvar, který dokáže přivodit náhlou smrt. Smíchá uhlík a síru s ledkem. Tyto prvky zrozené ve hvězdách se spojily a vytvořily střelný prach. Recept na výrobu střelného prachu se časem dostává hedvábnou stezkou na západ do islámského světa a muslimové jej poprvé použijí na střelbu do řad křesťanských křižáků. Evropané se tohoto nápadu chopí a zdokonalí škálu a konstrukci střelných zbraní. Roku 1492 našeho letopočtu žije na světě přibližně 400 milionů lidí. Ten svět je ale stále ještě rozdělen na dvě části. V Americe vyrostly civilizace Aztéků, Májů a Inků. Zatím na opačném konci světa se po rozpadu Říma Evropa jako vejce rozprskla do řady malých státečků. Pro rodilého Itala Krištofa Kolumba to ovšem znamená, že může požádat o sponzorský dar celou řadu evropských následnických vládců. Až nakonec přesvědčí krále a královnu Španělska, aby mu financovali jeho expedice. Bylo třeba celých dějin země, aby se mohla Kolumbova výprava uskutečnit. Pro polapení síly větru používá trojúhelníkové plachty, což je technologie okopírovaná od Arabů. Na cestě ho vede kompas, vynález z Číny, jehož střelku navádí magnetické pole vytvořené v jádru planety. Přestože Kolumbus hledá novou námořní trasu do Indie, to, co místo toho objeví, navždy spojí dvě poloviny světa. Jeho cesta nemá význam jen pro americké dějiny. Je to zásadní událost pro dějiny celého lidstva. Už nikdy nic nebude jako dřív. Konec doby ledové ponechal velké skupiny lidí na příštích 15 000 let na různých stranách oceánu. To se teď mělo změnit. Výprava Krištofa Kolumba v roce 1492 bývá často považována za jednu z nejvýznamnějších událostí v dějinách Ameriky. Ve skutečnosti je to jedna z nejvýznamnějších událostí v dějinách lidstva. Do té doby existovaly hlavní světové zóny v izolaci. Překročením Atlantiku Kolumbus otevřel rozlehlou americkou světovou zónu, tyto dva obrovské kontinenty severní a jižní Ameriky s miliony lidí, kteří tam žili, a se všemi zdroji, které se tam vyskytovaly. A lidé žijící v Eurázii se poprvé dozvěděli o této druhé části světa. Do Kolumbovy výpravy mohli tihle lidé klidně žít na jiné planetě, tak byli izolovaní. Obchodní síť, která začala s prvními civilizacemi a spojila Evropu, Ázii a Afriku, se nyní dostala na druhou stranu Atlantiku. V této rozlehlé nové globální síti se vytvoří nová střediska a opět dojde k přesunu moci. Po většinu z uplynulých 2000 let nebyla Evropa nijak zvlášť důležitá. Pak ovšem přijde Kolumbus a jeho objevy. A co se stane? Nadejde čas vzestupu západního světa. Západ přebírá moc v okamžiku, kdy se ocitá ve středu největší výměnné sítě, jakou svět do té doby spatřil. Nyní se jídlo, které bylo dosud izolováno na nepropojených kontinentech, začíná přesouvat do celého světa. Kukuřice z Ameriky dorazí do Egypta a Číny. Brambory z And jsou jako stvořené pro půdu v Irsku a Rusku. A opačně byliny z úrodného středního východu, jako je třeba pšenice, náhle krmí Ameriku. Nové jídlo znamená více kalorií a více energie.
Za 300 let od Kolumbovy výpravy se populace světa zdvojnásobí na 900 milionů. Ale nerovné rozložení karet rozdaných oběma polokoulím nyní vyústí ve smrtící následky. Evropští dobyvatelé, dědicové zemědělství a dobytka úrodného středního východu a obchod šířený rozsáhlými sítěmi starého světa sebou přinesou zbraně, osedlané koně a infekční nemoci. Výsledkem jsou jatka. Během let následujících po Kolumbově první výpravě zemře 95% původní americké populace evropskými puškami a na evropské bacily. Jakmile jsou polokoule propojeny, nic není jako dřív. Vemte si třeba neuvěřitelný příběh cukru. Chemicky se jedná o jediný pohon našeho mozku, substanci, po níž je nám od přírody dáno prahnout. Syrový cukr se získává především z cukrové třtiny a opět sehrává tráva zásadní roli v příběhu lidstva. Cukrovou třtinu poprvé vypěstovali před více než 6000 lety v Asii a Evropané ji objevili během svých křížových výprav na středním východě a přinesli si ji sebou domů. Evropa se zaháčkovala jenom, že na celém jejím území není prakticky místo, kde by cukrová třtina mohla růst. Pak se objevil Kristof Kolumbus a jeho cesta na nový svět. Španělské dobyvatele původně zajímalo hlavně zlato a stříbro. Ale v podstatě chtějí zbohatnout a je jim jedno z čeho. A jakmile vyrabují všechno zlato a stříbro, jejich dalším krokem je založit třtinové plantáže. Španělé sami na těchto plantážích samozřejmě pracovat nechtějí. A na druhé straně Atlantiku je místo, kde se dají levně koupit otroci. A když se podíváme na dějiny otroctví, jsou hlavním místem, kam se dováželi otroci z Afriky, třtinové plantáže. Takže dějiny cukrové třtiny ovlivňují dějiny civilizace. Středním východem počínaje, přes křižácké výpravy a dobytí Mezoameriky, až po dějiny afrického otroctví. Roku 1700 narazilo lidstvo na zeď. Většina lidí žila prostým životem, který se více podobal životu našich starověkých předků, než tomu našemu. Když se podíváte zpátky na rok 1700, většina lidí jsou farmáři, většina lidí obdělává malá políčka a většina výroby se odehrává v drobných dílnách. V roce 1700 trvá déle než rok, než náklad nebo informace oběhne planetu, což je déle, než by nám dnes trvala cesta na Mars. To, co nás drží zpátky, je způsob, jakým své životy poháníme. V roce 2000 před naším letopočtem odvedly 90% veškeré práce lidské svaly. Zbytek dodala zvířata. V roce 1700 v Evropě odvádí většinu práce, 70%, stále ještě lidské svaly. Svaly samo o sobě nedokáží otevřít cestu pro moderní dobu. Naštěstí hluboko vnitru země číhá průlomové překvapení. Před miliardami let proniklo železo z vybuchujících hvězd do nitra naší planety, když se vytvářela. Před tisíci lety začali lidé používat železo na výrobu nástrojů a zbraní. Abychom udrželi výhně v chodu, museli jsme začít kácet lesy. Před 300 lety v Británii je po železe stále vysoká poptávka a stromy docházejí. Potřebujeme nový zdroj paliva a díky zetlelým zbytkům starověkých kapradin jej máme. Uhlí. Ale ani uhlí samo o sobě lidstvo do moderního světa nedopraví. Tento příběh má ještě jeden osudový zvrat. Jak se při hledání uhlí horníci noří hlouběji a hlouběji,
začne jim šachty zaplavovat podzemní voda. Aby bylo možné tuto vodu odčerpat, je nutný nový vynález. Roku 1712 vyrábí Thomas Newcomen pumpu poháněnou hořícím uhlím a párou. Newcomenova konstrukce je první parní stroj. A je to právě tato kombinace energie a stroje, pohonu a mechaniky, která lidstvo osvobodí od omezení jeho vlastních svalů. A změní svět. Průmyslová revoluce právě začíná. Spolu s politickou revolucí v Americe a posléze ve Francii mění tato technologická revoluce navždy krajinu světa. A netrvalo dlouho a atlantický svět se stal novou ekonomikou a tudíž kulturním, politickým a vojenským vůdcem, který zcela ovládl globální geopolitickou scénu od onoho okamžiku až do dneška. Napříč krajinou uhánějí vlaky. Do 70. let 19. století byl vynalezen vznětový motor a Němci přišli s jeho převratným využitím – automobilem. Ropa, substance, kterou lidé ve starověku nepoužívali pro její vysokou vznětlivost, se stává nejdůležitější komoditou na celé planetě a pohání další inovace. Telegraf a telefon přinášejí vzkazy rychlostí blesku. S příchodem elektřiny člověk vyrve noc temnotě. Centrum moci se přesouvá. V roce 1800 ovládali Evropané a jejich potomci 35% pevniny na Zemi. Do začátku 20. století už je to 85%. Do začátku 20. století vylepšila fosilní paliva a vznětový motor naprosto všechno, včetně válečné technologie. Tato technologie znamená, že vojenská síla a vojenská strategie se stává mezinárodní v měřítku, jaké do té doby svět nezažil. Ve 20. století je v důsledku válečného úsilí zabito téměř třikrát tolik lidí, než kolik jich zemřelo úhrnem během předchozích 2000 let. Aplikace průmyslových dovedností, průmyslových technologií 18. století dosáhlo s těmito neobyčejnými událostmi svého vrcholu. A všechno to pohání mikrofosilizované součásti organických jednotek, které před miliony let zmizely ve starověkých močálech. Průmyslová revoluce také umožní populační explozi. Trvalo 200 000 let od počátku lidstva až do roku 1900, než populace dosáhla 1,6 miliardy obyvatel. Teď za stovku let 20. století se její velikost téměř zečtyřnásobí na více než 6 miliard. 20. století je nejúchvatnější moment v dějinách lidstva. Do té doby nikdy neprobíhaly změny v takovém měřítku. Dnes je nás 7 miliard. Jsme hlavními hráči na planetě. Naučili jsme se využívat 50 tisíckrát více energie, než to dokázali naši předci před pouhými 10 tisíci lety. Tato energie pohání naše životy a doslova celosvětovou síť, která, jak jsme viděli, se vytváří od okamžiku, co se na Zemi objevil první člověk. Náš dvouhodinový příběh se chýlí ke konci. Příběh, který začal před téměř 14 miliardami let maličkatým vesmírem, kde bylo všechno na jednom místě. Pak nastal velký třesk a v jediném okamžiku se vytvořila veškerá energie, jaká kdy existovala. Náš vesmír vytvarovala gravitace. Po miliardy let produkovaly hvězdy a supernovy prvky, které jsme časem potřebovali pro přežití. Pak se objevila nehostinná země, na které postupně vznikly dokonalé podmínky pro podporu života. Jak se planeta vyvíjela, život soupeřil o energii a nabýval na složitosti.
Časem zde nastaly podmínky příznivé vzniku lidstva. Ovládli jsme kámen a oheň. Když přišla doba ledová, rozšířili jsme se po celé planetě. A když led zase roztál, zůstali jsme uvězněni na různých kontinentech. Naučili jsme se vyvíjet rostliny a zvířata podle naší vůle. Postavili jsme města, pak civilizace. Vytvořili jsme rozsáhlou síť, která spojovala říše a kontinenty a nakonec překročila oceány. Právě když se zdálo, že jsme došli na hranice svých možností, objevili jsme energii a technologii, která nás popostrčila dále. Semínka minulosti vyrašila na planetě Zemi v přítomnost naplněnou energií a tvůrčími schopnostmi. Příběh lidstva se vyvíjel na pozadí vesmíru, který je téměř příliš rozlehlý, abychom jej dokázali pochopit. Ve všem, co děláme, ve všem, čím jsme, zůstáváme živoucími monumenty minulosti, zatímco den za dnem pokračujeme v tvorbě dějin. Vyrobil History v roce 2012.